توماس ديريك رقم 263. Congratulations, number 263, Sednet Tuma. Dojel jsem a super, jo, krásný výsledek, 9. místo, jsem prostě šťastný. Byly okamžiky, že opravdu se mohlo stát, že jsem skončil. Je to opravdu tenká hranice, jak to říkám, mezi tím dojetím a nedojetím. Prostě jsem chtěl zažít tenhle pocit, ještě jednou ukážu krásnou medaili, abych byl tady na tom pódiu. Děkuju Radkovi, mechanikovi, Hanému, Michalovi, Ríšovi, Michalovi druhýmu, nakonec i Vlastovi, celému týmu, který jsme tady, a pak samozřejmě za podporu rodině a všechny zdravím doma a samozřejmě i hlavnímu partnerovi SMS Elektro. Tak když začínal Dakar, že jo, 24 kolek bylo na startu, tak jako měl jsem to v duchu, tu top desítku jakoby v plánu, že by se to mohlo povést, ale byla to hrozně strastiplná cesta a ta devítka, to je super umístění, jsem spokojený. Dakar 2020 skončil a už teď se jistě spřádají myšlenky na Dakar 2021. Máme jasnou konkrétní odpověď, anebo aspoň vizi? Nemáme jasnou odpověď a si myslím, že na to přijde čas, myslím tak za měsíc až. A co se nejvíc těšíš domů, na jídlo nebo na rodinu? Jo, tak na rodinu a že to pořádě oslavíme. Zdeňku, gratuluju.